Víš, jak to myslím. Napadlo mě, že bych se ti mohla líbit. A líbíš. Zvláštní. Jsi jiná. Asi hrozná v pantomimě. Pozval jsem tě na rande. A když jsem tě v tom baru viděl, málem jsem se na tebe vrhnul. Tak co je na tom k nepochopení? Počkej, posaď se. Víš, na tyhle věci můj radar, kdo ví, jak nefunguje. To, že o mě má muž zájem, poznám, až když je úplně nahý. Když si sundá kalhoty, já řeknu, aha, ty asi nechceš vidět mou sbírku CDček, nechceš se bavit o Kerouakovi. Jsi cvok. Tak jo, poslyš. Začneme znovu. Půjdeme na večer, jako normální lidi. Půjdeme na to pomalu a uvidíme, kam to povede, ano? To zní perfektně. Oh, bože, měla bych jít domů. Už je osm. Zítra je Majkův první den. To bys měla jít. Je to velká věc, i když to Majk dělal nejmíň milionkrát. Ví přesně, co má dělat. Jo. Snad si neotevřela láhev 40leté whisky. Jak tohle víš? Co? Když jsem s ním dělal a objevilo se něco, do čeho se mu nechtělo, Oscaři, olympiáda, něco, z čeho by lidi mohli mít aspoň trochu radosti, noc předtím se zlil, jak zákon káže. Druhý den zavolal, že mu není dobře. Ne, to je směšné. Ne, do toho nejdu. Nebudu ho nahánět. Jestli to chce podělat, tak to je jenom jeho problém. Začni u Elaine. Bože, děkuju. Promiň. Někde si to zopakujeme. Děkuju. Dobrou.